Maty, začnu v podstatě od konce. Po zápase jste dlouho nevycházeli z kabiny. Co tam probíhalo, co jste si říkali? Tak já myslím, že co se rehne v kabině, to tam musí zůstat a v kor naší situace prostě jsme se tam k tomu něco řekli a to je všechno. Určitě nechci, aby si vynášel z kabiny nějaký vyloženě interní informace, tak jsem to ani nemyslel. Spíš celkově, co bylo dneska špatně v tom zápase? Všechno. Úplně všechno. Byla to katastrofa. Prostě tady ty zápasy se nemůžeme dovolit. Jestli chceme pomýšlet na nějaký příčky vejš, tak tady ty zápasy nemůžeme předvádět. To je prostě šílenost. Říkáš to sám, ohromně důležitý zápas i vzhledem k tomu postavení v tabulce. Budějovice teda teďko uskočili. Každopádně hnedka ze začátku dvě inkasované branky, ta kára do kopce se pak asi tlačí hodně těžko. Říkáme se každý zápas, že ten začátek zápasu musíme mít dobrý a bohužel zase dneska jsme dostali dva góly a nedokázali jsme se do toho zápasu nějak vrátit. A jak říkám, bylo to dneska šílený a doufám, že se to nebude opakovat. Možná ještě náznak záchvěv návratu při tom tvém gólu v 52. minutě. Tam to vypadalo, ale co se potom stalo, že už se nepodařilo udržet to momentum a naopak jsme ještě inkasovali? Tak možná to byl nějaký malý záblesk, ale dneska celá ta hra, co jsme předváděli, tak jsme se ani nezasloužili možná ani vyrovnání. Prostě jsme hráli dneska fakt hrozně a tímhle bych jsem se za celý tým chtěl mluvit fanouškům, protože to je fakt hrozný. V kontrastu toho všeho, když vezmu ten výsledek, celkově ten stav potěší aspoň to, že jsi se prosadil po 19 zápasech, že se povedlo prolomit nějakou tu střeleckou smůlu? Já doufám, že jo, ale byl bych asi radši, kdyby jsme získali nějaký body a v mý situaci je asi nějaký gol jedno, takže bych to radši vyměnil za nějaký týmový body než osobní.